Ahoj, vítejte na únorovém knižním banketu. Jak jsem slibovala ve svém minulém videu, tentokrát se podíváme na souhrn všech audioknih, které jsem slyšela za uplynulý rok 2023. Takže bez většího zdržování jdeme na to. Jako tradičně jsem si vzala na pomoc T-list, už ho můžete znát z mých předchozích videí. A tentokrát jsem tady dole do té části nasázela obálky, obrázky, náhledy, titulní stránky, říkejme tomu, jak chcete. Všech 30 audioknih, které jsem za loňský rok slyšela. 30 to je přesně polovina všech knih, které jsem si za ten rok dala do Goodreads. To znamená, že mám vlastně nejvíc audioknih, protože z toho zbytku mám tam nějaké knihy tištěné, e-knihy a tak, komiksy, hlavně mangu. Takže audioknihy tvoří přesně polovinu toho, co jsem pseudo přečetla. A když se podívám na to, co tady mám za knížky hned na začátku, tak musím upozornit, že některé z nich jsem slyšela technicky před více než rokem, takže budu trochu vzpomínat, trochu tahat z paměti, ale aspoň díky tomu uvidíte, jaký dojem ve mně ta kniha zanechala. A mám tady hnedka poměrně takový ostrý začátek v podobě Šepotu z lesa od Kateřiny Surmanové. To je kniha velmi zajímavá od české autorky, české novinářky, odehrává se v českém prostředí, je to na pomezí, řekněme, thrilleru, hororu, jsou tam nějaké takové nadpřirozené prvky a je to hrozně dobře načtené. Není to pro mě extra třída, ale rozhodně je to jako hodně dobrá záležitost. Tajemná s skvělou atmosférou. Vím, že Kateřina vydala druhou knihu pokračování této, těším se na ní, chystám se na ní taky, ale aktuálně teda Šepot z lesa za mě určitě doporučení. A celkem takový paradox, hned druhá kniha Vytržení je víceméně velmi podobný příběh. Odehrává se přímo ve Zlíně, napsal ji Petr Michálek, což je vlastně bývalý ředitel Zlínského divadla. A tím, že já vlastně teďka ve Zlíně, nebo kousek od Zlína žiju, ve Zlíně chodím do práce a tak, takže jsem si se do této knihy pustila i z toho důvodu. Navíc tím, že jsem dělala ve Zlínské knihovně, kde probíhala vítací akce, autogramiáda a tak, tohoto autora, tak jsem na ní byla hodně zvědavá. A tím, že já jsem vlastně Vytržení poslouchala hned v zápětí po Šepotu z lesa, tak mě se ty dva příběhy maličko slívají dohromady. Ale fakt jenom lehce, protože on má každý z nich jinou zápletku. A zatímco Šepot z lesa se týká hodně historie a bunkrů z válečného období a zmizení dětí, tak ve Vytržení tam jde víc o takové různé halucinogenní stavy, změněné stavy mysli a tak dále. Je to vlastně taky na pomezí, no nechci říct úplně fantastiky, ale takové hororové prvky s nadpřirozenem se tam objevují. A ta kniha je slabší v porovnání s Šepotem lesa. Ale já na ní prostě hrozně dobře vzpomínám, takže proto tyhle dvě knihy nechávám u sebe. Posmrtná predace. Willem Koubek načetl Martin Stránský. Naprosto geniální kombinace. Je to teda ostrý, tvrdý, prostě pokud máte rádi českou fantastiku, takové té naší akční, hutné školy temné, tak Viléma Koubka rozhodně vyzkoušejte. Vlastně už si moc nepamatuju, o čem to bylo, jenom to, že se mi ta kniha hodně líbila. A vím, že jsou k tomu další díly, další knihy Viléma Koubka. Chystám se na ně, já to vím, že to je prostě moje mezera ve vzdělání, ale nedá se nic dělat. Posunula jsem se k dalším tématům a já jsem vlastně v tom uplynulém roce hodně se naučila střídat tematiku i právě, když si potom všimnete dál, postupem roku jsem se hodně dostala k memoárům, naučné literatuře taky a vlastně střídám žánry. A Sedmilhářky jsou oproti Posmrtné predaci jako hodně velký posun. Tematický určitě. Lien Moriarty. Načetla to, pokud se nepletu, Tereza Bibarová. A Sedmilhářky mě vlastně upoutaly dřív jako seriál. Já mám s Lien Moriarty takový jako, jak to říct, nevyvážený vztah, protože vždycky jedna kniha od ní se mi hodně líbí a ta následující, kterou si vyberu, mi připadá úplně strašně trapná. Takže Sedmilhářky, do těch jsem se jako první pustila do toho seriálu. Ten seriál byl skvělý, hrajou tam perfektní herečky, takže audiokniha musela následovat. Audiokniha je taktéž
perfektní one hot book a kvalitativně prostě fajnová. Takže další doporučení. Zrození Evropanů. Tohle je právě z oné kategorie naučné literatury, je to od Melvilla, takže co se týče faktické stránky, ta kniha musí být prostě dobrá. Ale musím se přiznat, já si po tom roce z ní vůbec nic nepamatuju, jakože ale vůbec. Je to trapný, budu si asi muset výhledově dát znovu, takže nechávám v Bčkách, protože prostě ano, když vidím tu obálku, když se podívám do svých přečtených knih, slyšela jsem ji, o čem je, neřeknu vám. Problém tří těles. To byl taky takový nápad loňského roku, kdy jsem si řekla, že bych si dala pseudo rereading, protože já jsem problém tří těles slyšela už jednou a to před mnoha, mnoha lety. Navíc Zbyšek Horák, že jo? Takže jsem si myslela, že bych se třeba jako do té celé trilogie pustila znovu, plus si potom k tomu dala i další knihy od Liu Xinga, ale nedostala jsem se k tomu. Takže zůstalo u problému tří těles a stále problém tří těles doporučuju. Hrdinové. Stephen Fry a načetl Otakar Brousek mladší. Je to pokračování mýtu. A u mýtu jsem tvrdila, že jsem si nedokázala představit, jak vlastně by ta kniha fungovala bez Stephena Frye, což je prostě skvělý herec, skvělý vypravěč. A Otakar Brousek mladší se mu jako interpret v podstatě vyrovná, téměř bych řekla. Je to skvěle načtené. A zatímco mýty, ty se týkají úplného počátku řeckých dějin, respektive řecké mytologie, jak vznikl svět, tak hrdinové, ty jsou potom v těch slavných hrdinech, jako je ten Achilles a takový ten týpek, co jel do té Troje, Odysseus a tak. Takže v tomhletom smyslu opět hodně dobrý poslech naučný a zároveň Stephen Fry tu knihu celkově sepsal tak, aby byla přístupná mladšímu publiku. Takže občas jsou tam i jako až možná velká zjednodušení nebo takové ty zkratky typu čau Achille, co jsi dneska dělal, koho jsi dneska ulovil. Ale jo, je to fajn, určitě. Peter May. Nezvratné alibi. Je to série Acta Enzo. Peter May je opět takový ten autor, se kterým mám podobně jako starý s Lian Moriarty poněkud ambivalentní vztah. A ten důvod spočívá v tom, že Peter May je de facto vydáván a prodáván jako autor detektivek. A já už kolikrát jsem to tvrdila, pokud mě sledujete delší dobu, tak už jste si toho všimli. Já o jeho knihách tvrdím, že to nejsou prvoplánové detektivky, ale že jsou to v podstatě jako romance s detektivním nádechem. Takže pokud tady tuhletu sérii máte podobně jako já rozjetou, tak je to v podstatě další střípek do té skládačky toho příběhu vyšetřovatele Enza, obřího Scotta a jeho rodiny, který se prostě prolíná určitým jako dlouho zasunutým případem, který on se snaží rozluštit, ale já opět už nevím přesně, o co tam šlo, takže necháváme to na Bčku. Technicky ta knížka je načtená velmi hezky, prostě je tam pořád stejný vypravěč David Matásek a proto je to prostě setrvalý stav v té sérii, zapadá standardně. Jak drahé je zdarma? Od Dana Ariely. To je kniha, kterou já jsem strašně dlouho odkládala a možná si ji vzpomenete na její papírové vydání, které bylo k dostání v levných knihách za, nevím, nějaký směšný peníz. A Jak drahé je zdarma je prostě kniha o tom, jaké různé obchodnické triky na nás různí obchodníci zkoušejí, aby nám prodali něco, co vlastně úplně nepotřebujeme. Dan Ariely se zabývá psychologií, tady touhletou obecnou a behaviorální vědou. V tomhletom, pokud sledujete jeho, tak se určitě dozvíte spoustu zajímavých věcí. Audiokniha je jako zase velmi dobře načtená, tady je to Progress Guru. Můžu vám ji doporučit, nicméně větší nějaký požitek nebo něco většího ve mně nezanechala, takže prostě nechávám ji ve zlatém středu. A máme tu náhradníka, Prince Harry. Slavná to kniha. Častokrát byl její autor nařčen z toho, že vlastně v té knize jako brečí nad nespravedlností osudu. Já jsem celkem ráda za to, že určité věci osvětlil ze svého pohledu, protože i když jsme třeba sledovali Korunu a různé dokumenty viděli o britské rodině, přečetli spoustu knih, něco o Dianě, tak si vlastně jako neumíme představit, co ten kluk prožíval. A chodí k nám různé zvěsti, co se tak jako děje v Británii, v královské rodině. Nevíme nikdo čemu věřit. Každopádně, co dělá britský bulvár, strašná věc, vlastně už to, co se stalo Dianě, jeho mámě na Dianu hodně vzpomíná. A já jsem za tu knihu vlastně jako ráda.
přesně proto, co říkám. Může znít ufňukaně, ale je to jeho příběh. A já nemám pocit, že by mi příslušelo, abych hodnotila jeho životní příběh, způsob, jakým ho napsal. Nicméně, jako kniha je to určitě důležitá věc a je dobře ta audiokniha natočená. To mi stačí, užila jsem si ji, takže pokud máte tu možnost, vyzkoušejte taky. OK, a máme tu Dům v blankitně modrém moři. To byl takový jako velký hype, když ta kniha vyšla, protože nové vydavatelství Conqueer, které se zaměřuje na duhovou tematiku. Takže mě víceméně jako mile překvapilo, že vznikla audiokniha. Načetl ji Saša Rašilov. A co se týče právě technické stránky, ta kniha je perfektní. Saša Rašilov tomu dodává jako hodně dobrý takový feel. Ale byly chvíle, kdy jsem v té knize jako pociťovala jednak pocit trapnosti. Nelíbilo se mi použití některých slov. Myslím, že tam bylo nejvrchnější vedení a podobně. Já to občas dneska sama použiju, ale spíš takovým tom jako ironickým, hanlivým významu. No, to už byl konec konců asi záměr, takže v pohodě. A možná to bylo právě tím hypem, já jsem od té knihy čekala víc. Částečně ten příběh byl předvídatelný, částečně je to feel good a možná proto se tam nemělo stát žádné velké drama. Takže kniha ve mně v podstatě nezanechala kromě toho užitku, že to bylo dobře načtené, vlastně nic moc. No. Hrad ve Skotsku. Julie Kiplinová načetla Veronika Lazurčáková stejně jako všechny díly této série a budu se opět opakovat. Každý ten díl této série má fakticky jinou vypravěčku, takže vydavatelství nemuselo sáhnout po Veronice Lazurčákové opakovaně, která vlastně načetla všechny ty díly té série. Na jednu stranu ten hlas k ní patří, na druhou stranu prostě potom se slívají ty jednotlivé postavy, ať už to byla Fiona, co jela do Tokia, nebo tady holky z Kodaně a nevím kde všude z Irska. Hana z Irska, prostě všechny ty holky zní stejně, protože je tam stejná vypravěčka. Hrad ve Skotsku je prostě taková standardní, romantická, opět předvídatelná, ale k tomuto žánru to patří. Takže jo, dobrá odpočinková klasika, necháme ji tady hezky uprostřed, nic proti. Takže, a jdeme na trošku tuší témata, jdeme do Černobylu. Autor je Sergej Plochý a čte Václav Neužil. Je to hodně dobře zpracovaná kniha po faktické stránce. Autor vlastně jde už od pradávné historie toho místa, kde potom ta černobylská elektrárna vyrostla. Takže on třeba jde i k samotné etymologii toho názvu. Dozvídáme se teda, proč Černobyl, co se tam stalo. Jako samozřejmě valná část knihy se zabývá tím, co se stalo kolem té havárie, ale potom i to následné vyšetřování a rozplétání, jaký to mělo vliv na pozdější události. A více méně jde až do téměř současnosti. Ona to byla, řekněme, současnost v době, kdy vyšel originál té knihy, ta audiokniha plus samozřejmě překlady mezi tím a tak. Takže to není, jako že by to končilo v roce 23, ale v roce třeba, nevím, 2005-10, něco takového. A pokud vás zajímá Černobyl, tak rozhodně tuhletu knihu, ať už takhle v audioknižní podobě, která je jako velmi dobře udělaná, nebo právě i v té tištěné, tak jí zkuste, protože, jak říkám, je nabitá fakty. Nevýhoda audioknihy je to, že pokud nezvládáte vnímat větší množství faktů pouze poslechem, tak si z ní příliš mnoho nezapamatujete, proto ji nechávám tady uprostřed, protože vím, od čeho je Černobyl a poslech jsem si užila, ale zase neodnáším si až tak moc informací. Mám tady hnedka další naučnou knihu, vidím, že mám 3 za sebou, takže to bylo asi nějaké takové moje období, kdy jsem spíš hltala více informací než jenom příběhy, i když já mám ve zvyku prostě poslouchat více knih zároveň, takže je možné, že jsem tady tu dobu asfaltovou, kterou mám potom, vlastně poslouchala zároveň s některými z těchto knih. Mýty a naděje digitálního světa, to je kniha, kterou jsem si úplně původně koupila jako e-knihu, ale nebyla ji úplně moc schopná dočíst, takže jsem potom přešla do audioknihy. Začíná to technologiemi kolem NFT a od toho, jak vlastně její autor, český Patrik Zandl, se pokoušel stát tadyhle baronem přes minění bitcoinu. A úplně mu to nevyšlo, plus se potom zabývá dalšími věcmi, tady s těmi moderními technologiemi. Vydává teda Ian Melville. Po technické stránce vypravěčské je ta kniha tak nějak standardní a opět se potýkám s tím, že si prostě většinu těch informací úplně nejsem schopná zapamatovat. Takže pokud vás tohle to zajímá, určitě knihu jako takovou doporučuji, jenom zvažte, jestli je pro vás zrovna audiální podoba. A Geniální potraviny, opět Ian Melville.
Úplně stejný případ. Jan Melville vydává strašně dobrý knížky, co se týče obsahu. Tahle zrovna Geniální potraviny, ta se podle mě víc vyplatí jako papírová kniha nebo e-kniha dle vašich preferencí, protože v ní můžete listovat, vracet se daleko snáz, než prostě tady v audioknize. Takže chtělo by to trošičku možná obměnit, lépe pracovat s těmi vypravěči, protože jejich projevy ve mně jako nezanechávají prvoplánově pozitivní vzpomínku, plus kniha jako taková je prostě pro mě lepší, když by byla v papírové podobě. Takže nevím, nechám ji teďka tady, protože jako ty informace v ní obsažené jsou velmi, velmi jako dobré, hodnotné, užitečné, to všechno. Ale jak říkám, Geniální potraviny rozhodně víc v papíru. Asfaltová pustina. Tohle je kniha, o které si myslím, že její předloha knižní vyšla v rámci Velkého knižního čtvrtku. A pro mě osobně to bylo hodně velké překvapení, pozitivní. Ona ta obálka vypadá tak nějak divoce, ale ne, není to v žádném případě kniha o drogách, psychedelických stavech a nic podobného. Takže v tomto smyslu může být poněkud matoucí. Kniha se týká především podvratných živlů v Americe, vykrádání bank a podobně, a já jsem si hodně užila, je skvěle načtená, opět one hot book, takže jo, prostě Asfaltovou pustinu můžu vřele doporučit, zejména pokud vás prostě zajímají různé gangsterky, a k tomu se dostaneme ještě za chvilku, mám tady další takové, asi jsem měla zrovna gangsterské období. Sedm manželů Evelyn Hugo je hodně zajímavá kniha. Jak jsem tady říkala, že jsem začala s životopisy, z memoáry, tak tohleto je vlastně kniha, která je na pomezí memoáru a fikce, protože je to fiktivní memoár. Ten příběh spočívá v tom, že mladá reportérka jde udělat rozhovor s stárnoucí herečkou, strašně slavnou herečkou, a my se i v průběhu toho vyprávění jejího, který vlastně jakoby ta herečka vypráví té reportérce, tak se dozvídáme nějaké další okolnosti, události. Je to vlastně od stejné autorky jako Daisy Jones and the Six, takže pokud se vám líbila ta, tak rozhodně Sedm manželů Evelyn Hugo jste taky četli a nemusím tady nic dalšího vyprávět. Mě na té knize v podstatě štvala pouze jedna věc, a to, že Evelyn už někdy od poloviny té reportérce občas říká, ale až se dozvíte, co vám chci říct, co bude na konci, tak mě přestanete obdivovat, přestanete mě mít ráda, začnete mě nenávidět, kvůli tomu mě to jako to rozuzlení potom nemělo tu špičku, prostě tomu chyběl ten punc té originality, protože ona si to v podstatě vyzrazuje postupně už od poloviny knihy, což je za mě velká škoda. Smrtící luna je audiokniha, kterou jsem měla rozposlouchanou šíleně dlouho a musela jsem se opravdu hecnout, abych se do ní znovu pustila a tentokrát ji opravdu doposlouchala. Autorka N.K. Jemisinová, načetl ji Aleš Procházka. Načtená je velmi dobře, Aleš Procházka má příjemný projev, příjemný hlas. Je trošku možná ten výběr zvláštní, protože hlavní postava je žena, ale vlastně to ničemu nevadilo. Jediné, co trošku jsem si zrychlovala, je to fantazie, ve kterém jsou různé národy, frakce, probíhají tam různé intriky, takže vlastně nic pro mě, a ve výsledku je to opět ten pocit, že ano, vím, že jsem ji slyšela, ale ne, neřeknu vám, o čem to bylo. Nebylo to špatný, v tu chvíli jsem si to užila, jenomže nemůžu pokračovat dalším dílem, protože prostě si nepamatuju, o čem byla Smrtící luna. OK Days, audiokniha v angličtině, kterou jsem si vybrala z toho důvodu, že já sleduju její autorku na YouTube, Jenny Mustard. Je to holčina, která je původem ze Švédska, ale dlouhodobě žije v Británii i s partnerem. A je to holka, která má na YouTube řadu videí na téma minimalismu, udržitelné módy, ale taky rozhodnutí nemít děti. A na to konto ona napsala tuhletu knihu OK Days, která je vlastně o páru kluka z Británie a holky ze Švédska, která přijede, teď si nejsem jistá, jestli kvůli nějaké škole nebo pracovní stáži, prostě přijede do Londýna, oni se dají dohromady, nějakou dobu spolu jsou spolu šťastní, ale potom se tam něco stane, právě něco, co se týká určití dítěte, a to nedopadne úplně dobře, jakým způsobem se s tím ten pár vyrovnává. Takže za mě velké překvapení, a ta kniha tím, že nevyšla v žádném překladu, tak jsem se do ní pustila v té angličtině a jsem nadmíru spokojená, užila jsem si ji a dokonce si ji i pamatuju.
Takže pokud se nebojíte buď čtení nebo poslechu v angličtině a zajímá vás právě to téma, jak žijí někteří lidé, kteří se rozhodli nemít děti, tak OK Days pro vás. Další kniha opět naučná, jmenuje se Soundtrack v hlavě. A v tuto chvíli musím říct, že tahle kniha, já jsem si koupila už, když vyšla úplně poprvé v papírové podobě, vydavatelství Audiolibrix. Byla to vlastně jedna z úplně prvních knih, které si Audiolibrix vydal sám, už jako v té papírové podobě a později i dokonce právě sami připravili jako audioknihu, takže autorské dílo Audiolibrixu téměř bych řekla. Každopádně pro mě ta kniha je vlastně zklamání, protože v rámci, řekněme, mého vnímání je Soundtrack v hlavě zavádějící název. Pod pojmem soundtrack já osobně si představuju hudbu. A možná jste si všimli v některých knihách, občas to někdo zmiňuje, myslím, že to byla Ola No Free Usernames, že některé postavy schází ze schodu a slyší u toho hrát soundtrack a občas jako někdo v komentářích, jako jak sakra můžeš slyšet hrát soundtrack. Ne, věřte mi, opravdu existují lidé, kteří mají v hlavě soundtrack a ke každé nějaké situaci v hlavě hraje písnička. Vím to, protože já to tak mám. Opravdu. A proto jsem si myslela, že je to kniha o lidech a pro lidi, jako jsem já, kterým hrají v hlavě písně, jenomže soundtrack v hlavě je o něčem úplně jiném. Soundtrackem se v tomhletom případě myslí to, že máte takové ty vtíravé myšlenky, které vám říkají, to nezvládneš, na to nejsiš dost kvalifikovaná, na to nejsiš dost hezká, na to nejsiš, nevím, cokoliv. Prostě jsou to tyhle ty myšlenky, které vás odrazují od toho dělat některé věci, které byste dělat chtěli. Je to taky způsob, jak se s tím vyrovnat. Proč je o tom sakra napsaná celá kniha? Protože to je takový ten americký způsob, kdy vám na začátku řekne jeden problém a ten vám potom zopakuje 115krát na různých příkladech. Takže sorry děcka, mám vás ráda, ale ne, tohle je čistý C-čko. A stejně tak, Hotýlek na Islandu, další díl ze série Julie Kaplinové, opět načetla Veronika Lazorčáková. A za mě je Hotýlek na Islandu úplně zatím nejslabším dílem, jaký jsem z této série slyšela, protože jako ano, bylo tam celkem zajímavé takové to střetnutí toho, že pruderní Angličanka se dostane do volnomyšlenkářského Islandu, kde se poměrně otevřeně mluví o sexu a tak dále. To jako bylo celkem zajímavý, ale jinak je ten příběh předvídatelný, bylo mi trapně občas v některých situacích a ne z té sexuální otevřenosti, to ani náhodou. Prostě mi bylo trapně za tu samotnou protagonistku a prostě celkově nope. Pokud bych si měla vybrat, tak samozřejmě raději pojedu do Skotska. Já osobně bych radši jela na ten Island, ale prostě ne, tady z těch knih je lepší Skotsko, nedá se nic dělat. Jdeme dál. Kmotr. Mario Puzo, nevím, tak nějak, načetl Oldřich Kaiser. To jste nečekali, možná. Já jsem zrovna loni měla období, a to si výjimečně pamatuju, že jsem ho měla, kdy jsem viděla všechny tři díly filmového Kmotra za sebou, víceméně v rámci pár dnů. A na to konto já jsem strašně chtěla tu předlohu si přečíst. A co je v mém případě nejjednodušší? Pustit si audioknihu, zejména když vyšla. Možná, že volba Kaisera nebyla úplně prvoplánově jako jasná, ale hele, děcka, tohle se hodně povedlo. Jakože jo, tohle je první z mých highlightů loňského roku. Prostě Kmotr načtený Kaiserem. Překvapení roku. Možná. Skoro. Kdybych něco jiného netvrdila v minulém videu, tak by to mohlo být. Tak tu máme Ernettyho stroj. Audioknihu, kterou by vám asi mohli doporučit, pokud máte rádi příběhy Dana Browna, protože na jednu stranu určitý takový ten vibe toho tajemna tam je, na druhou stranu jde tady o cestování časem, takže možná, že by vás mohlo zaujmout i to, že to má takovou lehce fantasy tematiku. Ve výsledku ono to až tak skvěle nefunguje. Zatímco Dana Browna toho bych cpala spíš nahoru, protože jeho knihy jsou ve většině případů jako opravdu dobře ty zápletky promyšlené. Tady se do toho pletou i různé tajné organizace, i vládní a spousta jiných věcí a vlastně mě to jako ve výsledku všechny ty intriky, spíš než by mě lákalo objevovat, co je zatím, tak mě to jako prudilo. Nebylo to jako vyloženě špatný, ale nebylo to ani skvělý, takže zlatý střed. Černé jazyky. Dita Táborská. Kniha české autorky, která se týká Asie, konkrétně Tchajvanu. Vlastně vůbec celkově v těch asijských státech je strašně taková důležitá věc zachovat si tvář. Pokud jste už něco z asijského světa přečetli, tak asi tušíte, že lidé se v určitých situacích chovají jinak, pro nás divně. A
tím jediným důvodem je to, že prostě nesmí ztratit tvář. Myslím si, že hodně patrné to bylo právě u shodou okolností Petra Maye v jeho asijské sérii, kde zase Američanka přijela do Číny, takže tam ten koncept toho ztracení či nestracení tváře byl dobře popsán. A tady v tomhletom případě je ta kniha na tom taky založená. Vyskytuje se tam právě jedna postava, která je Češka, a je to jinak vyprávění příběhů z jedné rodiny a přátel a tak vůbec, které se velmi zajímavým způsobem prolínají. A mě to jako hodně bavilo a i to rozuzlení pro mě bylo překvapivé, což hodnotím hodně kladně, takže knihu určitě dávám tadyhle do řádky z Ačky. A jdeme na druhý highlight loňského roku, o tom jsem právě mluvila v minulém videu, a to je tadyhle od Filipa Rota Portnoyův komplex. To je kniha, kterou kdybych četla, tak by mě pravděpodobně nechytla, ale tím, jak je perfektně načtená, s chodou okolností zase Brousek, ale tentokrát mladší Brousek. A to ne Otakar mladší, Ondřej Brousek. Takže jablko rozhodně nepadlo daleko od stromu a podle toho Rota vám vřele doporučuji. Za mě, jak říkám, highlight roku. Je to příběh židovského chlapce, vyrůstajícího těsně před válkou ve Spojených státech. Jeho vztah k ženám, spousta židovských výrazů. Jo, hodně dobrý, hodně povedený. Mezi dvěma Kimy, Nina Špitálníková. Do téhleté knihy jsem se pustila poté, co jsem vlastně byla loni v září na Světě knihy v Plzni, kde Nina představovala svoji úplně novou, nejnovější knihu Severka. A já tu knihu teda mám, ale pustila jsem se právě do její prvotiny, a to je Mezi dvěma Kimy. Je to vyprávění z doby jejich studií. Vyšlo to takhle právě v audioknižní podobě, takže pro mě zase pičková věc, perfektní. Je vidět, že je to autorčina prvotina, ale dozvěděla jsem se strašnou spoustu zajímavostí o Severní Koreji. Takže tady téhleté knize nemám co vytknout. Nebylo to super překvapení roku, protože to vlastně nebylo překvapení, ale kniha velmi, velmi dobrá. Poučná, užitečná, důležitá, prostě máme ji v Ačkách. No a oproti tomu Já Finis, zase kniha, která měla velká očekávání, protože před časem, teda ne její audioknižní podoba, ale ta původní tištěná, se dostala do čtenářské ceny, myslím si, že Magnesia Litery dokonce, takže z toho důvodu jsem byla poměrně dost zvědavá. Za mě vlastně velké zklamání. Je to ale hlavně dáno tím, že já nejsem cílovka. A to si naplno uvědomuju. Je to příběh prostě pro kluky. Tak já nevím, 7, 10, maximálně možná 12 let. Jím se tohle to bude líbit. Je to vlastně divočina s hodně sci-fi tematikou. Na pomezí sci-fi fantastiky, takové zvláštní soft sci-fi teda, spíš než fantasy. A spíš než hard sci-fi, tak opravdu takové soft sci-fi. Vypravěč je kluk, který měl být odnesen stejně jako všechny ostatní děti ve věku 8 let, ale nebyl, protože má postižení zraku a prostě do tohohle toho transportu osmiletých neberou lidi s postižením, ale jemu se nějak podaří, že teda byť už je mu asi 12, tak se tam procpe a teďka zjišťuje, proč vlastně všichni osmiletí kluci odcházejí. To unášení, co se tam děje, a právě má to co dělat s vzdálenými planetami, je v tom strašný guláš. A to, co mě na té knize štvalo, tak je konkrétně jedna věc. Kromě toho, že ten příběh jako takový mně připadá překombinovaný, ale jak říkám, je to pro děti. Budiš? Zejména to vyplynulo v té audioknize. Tu načetl Jan Vondráček. Jako takový on je vypravěč velmi dobrý, ale tím, že tohle to bylo prostě celou dobu řešeno jako kniha pro děti, tak mluví velmi pomalu, což mě dožírá, takže jsem zrychlovala. A druhá věc, tím, že on má vlastně jako dospělý mužský hlas, ale mluví většinou dětské role, přímé řeči, tady těch kluků, co jsou v tom příběhu, tak ono to v kombinaci s tím, jakým způsobem je ta kniha napsaná, tak vůbec nepůsobí, jako že by to mluvili děti. Ale je to způsob, jakým dospělí chtějí, aby děti mluvili, protože takhle mluví dospělí. A jako celek mi to prostě, na mě to opravdu působilo tím puncem, jako já ti teďka ukážu, jak máš mluvit, protože je tohle dětská kniha, ale zároveň je vzdělávací. Ne, nebyl to příběh s přímými řečemi tak, jak mluví děti. To je to. Takže za mě je Já Finis vlastně zklamání. Kniha není špatná, jak říkám, uvědomuji si, že jsem absolutně mimo cílovku, ale prostě jsem, nechci říct, že jsem u toho čekala něco jiného, ale prostě mě to zklamalo, no, tak nějak celkově.
Sabriel? Sabriel je moje srdcovka. Takže Sabriel, no nejradši bych jí dala nahoru, ale vlastně nemůžu, protože si uvědomuju po těch letech. Já jsem tu knihu poprvé četla, když mi bylo nějakých 17-18, když vyšla v českém překladu a byla jsem z ní úplně totálně odvařená a do dneška ji mám na Goodreads mezi jako most favorites. A já jsem se do ní pustila teďka v audioknižní podobě a načetl ji Tim Curry, což je opět pan herec. Ta nahrávka má bohužel tu nevýhodu, že je už trochu starší a ona zní tak jako zašuměle. Je škoda, že se jí nepovedlo nějak lépe vyčistit. Nicméně pokud stejně jako já máte rádi příběhy ze Starého království, tak prostě Sabriel je mazhev. Ne, tohle je takový zajímavý příběh o holce, která je v podstatě jako nekromantka, ale v pozitivním smyslu. Víceméně nuceně se musí vydávat do smrti. Zdědila to jako rodinné řemeslo. A není nikdo jiný, kdo by to dělal. Z dnešního pohledu už je to dobrodružství zase opět předvídatelné, ale jak říkám, v těch 18 jsem jí milovala totálně, absolutně. Platonicky samozřejmě. A hlavně v době, kdy to vyšlo poprvé u nás, tak Sabriel byla trilogie. Další díly Lirel a Abhorsenka, které se odehrávají potom v čase o něco později. No a jenomže mezi tím za ty roky vyšly další díly a ta původní trilogie už těch dílů má snad 7. Takže potom vyšla Clariel, ta se odehrává před Sabriel a teď jsou ještě nějaké další. Jo, potom je Zlatoruka, ta zase navazuje na Abhorsenku. A jsou ještě další díly, které ani nevyšly v českém překladu. Takže to byl ten hlavní důvod, proč jsem se do Sabriel pustila, protože si v letošním roce, pokud možno, chci dát Clariel a chci doplnit i ty další díly, které jsem tak nějak opominula od těch 18. Sakra, to už je taky skoro 20 let, že? No. Blížíme se ke konci roku. A pokud jste o princi Harrym tvrdili, že fňuka, tak se vůbec nepouštějte do Matthew Perryho. Přátelé lásky a ten ohromný průšvih, kterým teda autor nazývá problém s drogami, nečetl opět Aleš Procházka. Tady je to dáno tím, že Matthew Perryho úplně původně daboval Rostislav Čtvrtlík, ale potom on onemocněl, v roce 2011 zemřel a některé jeho teda části a potom i samotnou tu roli převzal právě Aleš Procházka. Takže z toho důvodu byl právě tento interpret jasnou volbou i pro načtení této knihy. Bylo to pro mě hodně zajímavé, i přesto, že jsem vlastně nikdy nebyla faninkou Přátel. Jsem v té generaci, takže měla bych být, ale Přátelé mě prostě až tak neoslovovali. Matthew tam vysvětluje velkou spoustu věcí. A víceméně celý jeho život se točí kolem drog. A to, proč říkám, že jako pokud jste Harryho považovali za ufňukánka, tak u Matthew Perryho je to prostě o tom, že on neustále vysvětluje, proč znova a znova a znova padal do drog, chodil na odvykačky, jaké léky bral místo toho, aby nebyl závislý na drogách, čímž upadl do další závislosti, strašný kolotoč, ten velký průšvih. Takže buď to vezmete jako příběh fakt jako zoufalýho kluka, který hledal cokoliv, anebo to vezmete jako příběh ufňukánka, který hledal výmluvy, proč znova začít brát drogy. Audiokniha je načtená velmi, velmi dobře, užila jsem si ji, takže nechávám mezi áčky. Přišla mi škoda jedna věc. Já jsem se do té knihy vlastně pustila krátce poté, co Matthew Perry zemřel. A ona ta kniha na konci má takové velmi silné jako nadějné poselství toho, že on se z toho fakt jako chce vyhrabat, chce začít něco dělat, chce něco nového, ale bohužel, no, tak se mu to úplně nepoštěstilo. No a poslední kniha. Už jsem ti to říkala. Je opět herecký, no ne tak úplně memoár, ale na pomezí. Lauren Graham, kterou můžete znát jako Lorelai z Gilmorových děvčat. Nemůžu říct, že by to byla moje oblíbená herečka, ale načetla ji Simona Postlerová a to je vlastně její česká daberka právě v Gilmorových děvčatech. A ta jsem ráda už měla. Jsou novější než Přátelé, ta mě asi chytla v tom správném věku. Tady ta kniha v porovnání s její předchozí prý, já jsem ji neslyšela ani nečetla, ona totiž asi jako audio nevyšla. Rychleji mluvit nedokážu. Prý je slabší, tím, že to vlastně není memoár, ale jsou to takové různé příběhy na přeskáčku. Ale ono je to vlastně hrozně fajn jako oddechovka, protože prostě pustíte si jeden příběh, je to taková jako essay, fejeton, je to lehoučký, svižný, i díky tomu, že rychleji mluvit nedokážu, nebo možná jo. Simona Postlerová odvedla dobrou práci, kniha je v pohodě a zrovna to i tak jako vyšlo, že by to bylo na pomezí Ačka s Bčkem. Není to žádný jako super skvost, ale
je to zábavný, milý a to je asi ten účel hlavní, proč vlastně ta kniha vznikla a proč byste si ji měli pustit do uší. A žádnou další už tady nevidím, takže to je pro tuto chvíli všechno. To bychom měli audioknihy roku 2023, moje audioknihy roku 2023. Těším se na letošek, protože jich určitě bude velká spousta nových. Taky se chci vrátit k některým z těch starších, které vím, že jsem opominula a určitě si zaslouží, abych se jim taky věnovala. Chci si je poslechnout a mám je v tu read listu. No a na co se můžete těšit v březnovém videu knižního banketu? Chystají se dvě velké věci. A to hnedka na začátku března festival knižní v Ostravě, kam bych se ráda i letos vypravila. A potom taky tradičně uprostřed měsíce března bývá velký knižní čtvrtek, takže ráda bych se podívala na, řekněme, svoje nejoblíbenější knížky, které se za dobu konání tohoto knižního svátku staly, jaké byly vydány, které mě zaujaly, případně nějaká doporučení. Tuto chvíli vám ještě neřeknu, kterému z těchto dvou témat se budu v příštím videu věnovat, to znamená, buď toto bude festival, nebo to bude velký knižní čtvrtek a v případě, že bych se vypravila na festival, tak si ten velký knižní čtvrtek dáme někdy příště. Nemusíte se bát, že byste o něj přišli. Nezapomeňte na like a odběr, abyste se dozvěděli, že knižní banket má nové video. Wow, letošní rok jsem našlápla, ráda bych si tohle tempo udržela. Vy se mějte krásně a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!